Tak co říkáš, Vojto? Můžu tě tu nechat samotného? Trefíš podojit straku a poklidit pašíka? Taky slepicím, abys uvařil brambory a dal jim teplou vodu. Ty máš starostí, Doro, co pak jsem dnešní? Dělal jsem to kolikrát. Však víš, když byla v koutě. Jo, tenkrát tu byla tvá maminka, ale teďko tě tu mám nechat 2 dny samýho. I jen se nestarej a jeď, když seš pozvaná a děcka se těšejí na pouť. No tak tedy pojedeme, ale musíš nám přijít v neděli na večír na křižovatku naproti. Víš to, že autobus zastavuje u Duškovýho kříže a to je k nám ještě pěknej kousek. Sama s děckama bych nedošla, ponesu jistě nějakou vejslužku. Znáš naše doma, nepustěj mě s prázdnou. Nekaž mi, pořáde, vždyť já vím. Přijedu se sáňkama a naložím děcka i batoh nebo tašku, jen se vyprav a jeď. No tak teda pojedeme, děti se na pouť k dědovi a babičce těšejí a já taky. Takovou rozprávku vedli manželé Koloučkovi po 3 králích, když pěkně držela zima, nebyly příliš silné mrazy a přece bylo umrznuto jako cvok. Silnice byla projeta pluhem a koleje se na ní leskly jako šíny. A v Jílemničkách byla pouť a rodiče zvali dceru s vnoučaty. Byla vdaná tady v Borovanech. Inu pouť v té největší zimě byla vždy zvláštností a lidé se tomu smávali, co prý je to za pouť, když tam nejsou ani kolotoče, ani třešně, ale co na plat. Malý jílemnický kostelík byl zasvěcený svatým 3 králům, tak se tam slavila pouť. A bývala hezká, tamní pan farář, Husárek, míval hezky vyzdobený kostel ještě od Vánoc a byl také dobrým kazatelem. Uměl sáhnout lidem do svědomí. A starý varhaník, bývalý pan řídící Mates, hrál krásně na varhany. No a místní kapela uměla troubit a bouřit na kruchtě, až to srdce otřásalo. A odpoledne v hospodě u Kropáčů byla potom muzika. Ti, co hráli a troubili dopoledne v kostele, vyměnili partesy a troubili a bubnovali zase jinak. Na tohle se scházela mládež, která si nic nedělala ze špatné cesty přes pole. Dostavila se ještě v hojnějším počtu do hospody, než ráno do kostela. Staří kolářovi měli uprostřed vsi chalupu a vedlo se jim celkem dobře. Měli záhumenku a pobírali jakýs takýs důchod. Starý kolář byl mimo ostatní vyučeným zedníkem a to byl Zlatý důl. Ve vsi se stále něco stavělo a když někdo potřeboval něco nahodit nebo opravit, došel si taky pro koláře. Takové melouchy byly nutnou pomocí pro skromné staroušky. Měli dost našetřeno, aby pomohli dětem a na pouť pozvali hlavně dceru Dorotku z vesničky dosti vzdálené, ale přece ne tak, aby cesta na pouť do Borovan byla nějakou velkou obětí. A teď, co jezdí autobusy přes každou osadu, to bylo snadné. Kolářovi měli mimo Dory ještě 1 dceru, ale ta byla vdaná v Třebíči a syna, který byl u dráhy a z těch nikdo nemohl vážit tuto cestu. Tak tedy jenom Dorotka s dětmi. Na ty se babička těšila nejvíce. Mařenka i malý Vojtíšek, to byla babiččina láska a dědova pýcha. Mařenka byla tuze chytrá a milá holčička a Vojtíšek byl roztomilý ferina,
dědouškův miláček. A tak bylo veliké těšení a radost náramná, když přišel od Dorotky lístek, že tedy přijedou v sobotu odpoledne autobusem a zůstanou přes noc. Husa už byla zaříznutá a sousedka, stará Bartošice, pomáhala tu husu oškubat a také vydrhnout kuchyni, nanosit vodu do štoudve a proházet cestu k pumpě a do dřevníku. Kolářovi to měli ještě všechno po staru. A když jim syn a zeď domlouvali, aby si zavedli vodu do síně a nějakou tu elektriku na vaření a pečení, starouškové to odmítali jako zbytečné vydání a marný přepych, jimže to stačí po staré módě a chalupa, že stejně propadne po jejich smrti obci, že tu děti nezůstanou, když už přičichli k městu. Máte pravdu, maminko, říkala jim dcera Tonča. Kdyby to bylo moderní, ani už by to nebyl náš domov. My si to jednou zařídíme pro rekreaci, až nedej bože tu nebudete. Teďko je v modě všecko starožitný, tak se nám to tu hodí. Kolářovi byli rádi a nechávali to tak. Babička už měla zaděláno na koblihy a na koláče a pěkná vánočka byla samá rozinka, celá byla posázená mandlemi. Přišla tedy sobota a u koloučků velké chystání. Dora uvařila Vojtovi oběd na neděli a nakázala mu, kde co má, aby si ohřál upečeného králíka, jak si má dát do páry knedle a že má taky uvařené švestky. A poslechni mě, Vojto, nezapomeň zatopit, než pro nás pojedeš, aby jsme přišli do tepla. Toť víš, děcka budou zmrzlí. A postav vodu, aby byla na čaj. A ještě něco, nezlob se, že tě napomínám, ale pěkně tě prosím, nechoď k těm slezákům, nebo jak tam zapadneš, nevíš, kdy vstát a jak něco vypiješ. Aha, no jo, to ty si neodpustíš, i když víš, že už to dávno nedělám. Kdy pak jsem byl posledně u slezáků, mrzutě a skoro nahněvaně se ozval Vojta. No, není to tak dávno, co jsi tam seděl do rána. Víš, jak tě Lojza Šrámků s Pepíkem Nečasovým přitáhli, že jsi bezmála lezl po kolenou. Safrán, nedopaluj, ty musíš člověka otrávit, ať je jak chce. Už se Vojta doopravdy zlobil. No, jen se nezlob, však se známe, ale já tě nechci popouzet a věřím ti tedy. Však víš, že mám s sebou děcka a jaká by to byla cesta pěšky od kříže. Ještě bychom někde zmrzli. Snažila se Dora muže chlácholit. Já vím, že už se polepšil. Potom odvedl Vojta ženu s dětmi k autobusu. Bylo to dobré spojení, ale v neděli až sem nejezdil žádný autobus, leda dopoledne, a to by neměla Dora spoutit docela nic. Tak znovu a znovu zdůrazňovala Vojtovi, že musí ve 4 hodiny čekat u Duškova kříže se sáňkami. A teď já vím, odpovídal rozdurděně a netrpělivě, ale pak hned bral děti do náruče, tisknul je k sobě a nařizoval. Poslouchejte maminku, ať se vám nic nestane. A nezlobte moc dědu s babičkou a ty, Doro, dej mi na ně pozor. Já mám stejně strach, aby se vám nic nestalo. Je dost náledí, aby se s váma nepřevrátil autobus do struhy, jako v loni u Lhoty. A nechoď k muzice, aby stancovala s cizejma. Dodal v položertu položárlivě. Mlč, prosím tě, zasmála se a plácla ho do ramene. To víš, namluvím si tam jinýho. Dala mu hubičku a už stoupala do autobusu s dětmi,
které tam Vojta vysadil. Každé políbil a znovu nakazoval. Jen buďte hodní a přijeďte ve zdraví. Dvířka se zavřela, vozidlo zavrčelo a to tam. Na té pouti bylo moc hezky, i když na začátku byly děti zklamány. Na návsi nebylo nic. Ani boudy s perníkem, ani houpačky, ani kolotoče. Doma nevěřili, když jim tatínek říkal, že tam nebudou houpačky s kolotočem, a teď se přesvědčili, že měl pravdu. Na návsi bylo skoro pusto, jen před školou sáňkovalo na svahu pár kluků a na obecním rybníku bruslili větší chlapci. Za to u babičky a dědy bylo veselo. Byla tam už teta z Loučí s dětmi. Mařenka se znala s Božkou a s větším Jaroušem, kterého se poněkud ostýchala. Teta byla babiččina sestra a tohle byla její vnoučata. Přijala s nimi dopoledne a teď dostali čaj s malinovou šťávou. Ženské pili čaj s rumem a Vojtík začínal zlobit. Chtěl také rum do čaje a vňukal, že mu tenhle se šťávou nechutná. Děvčata byla hned ve hraní. Božka si přivezla hezkou malou panenku, tak se obě dala do šití. Jarouš se ujal Vojtíka, nosil ho na ramenou a dokazoval mu, že nepotřebují kolotoč. Že on ho zastane. A tak se děti bavily až do večera, ženské povídali, že jim sotva stačily hlasivky a děda žertoval. Ale byl nerad, že nepřijel Vojta ani strýc. No, možná zítra přijedou ještě k Motrovi a pak bude mít s kým povídat. Vojta zatím hospodařil doma. Doře se lehko řeklo podoj stračenu, když on to už kolik let nedělal. A Pašíkovi ohřát žrádlo. Přistavil to tedy na sporák, přiložil do kamen a šel za stračenou. Donesl si tam plecháč a stoličku, sedl na ní, plecháč stiskl mezi koleny a povídá krávě. Tak vidíš, holka, jsme sami a musíme si sami taky posloužit. Pěkně spusť a dávej mlíko, abych ho měl hezky napěněný jako tvoje hospodyně. Zatáhl, ale mléko neteklo a stračna se po něm nespokojeně ohlédla. Zatáhl tedy znovu, ale stračena zvedla nohu a neteklo zase nic. Tak tedy stiskl struk a zatáhl, co mohl, a stračena ho kopla. A pořádně, div mu nevyrazila plecháč a nesrazila ho ze stoličky. Zatracená můro, co ti čert? Vojta udeřil krávu do boku, ta vyhodila zadkem a na stání poskočila. Teď bylo nutno jí chvíli chlácholit, přidat jí sena a opatrně tahat za struky. No konečně mlíko teklo, ale stříkalo po stranách plecháče Vojtovi na vestu a nebylo vůbec napěněné. Najednou ucítil, až ze síně zápach spáleniny, z kuchyně byl slyšet sykot. Prasečí šlichta se vařila klokotem, tekla po plotně a na podlahu. Samá smůla. Vojta už měl hlad, jenže zapomněl, cože si má vzít. Aha, v komoře má ještě zbylou jitrnici a chleba. To je hloupej život bez ženy a bez dětí, ani jsem je neměl pouštět. Posteskl si a šel brzy spát. Spalo se mu špatně, měl hloupé sny. Probudil se asi ve 3 hodiny. Zdálo se mu, že byla vojna. Do domu vtrhli vojáci a odnesli Vojtíška. Bylo to hrůza. Utíkal za nimi a nemohl je dohonit, a když přišel domů, měla tam Dora cizího vojáka. Tohle byla ještě větší hrůza. Hledal, čím by ho praštil, ale nemohl najít ani hůl, ani sekiru. V největším zmatku se probudil,
celý spocený a sklácený. Značně dlouho trvalo, než se vzpamatoval a pak nemohl dlouho usnout. Převaloval se, vstal a šel se napít vody. Z tého rozbolel zub, ve světnici byla zima, nemohl si najít místo v posteli. Táhlo mu na nohy, měl co dělat, aby se zahřál. Potom zaspal. Nešel ani do kostela, protože mu dalo práci, než znovu uvařil praseti a podojil. Zaplať pán Bůh, že už je neděle. Odpoledne přijedou moje zlatý děti a ta dobrá Dorotka. Potom si dal Vojta nějaký ten oběd na plotnu a ustlal postel. Také zametl kolem kamen a poklidil slepice. Ale co pak? Do 4 hodin zbývalo ještě tolik času. Přišla na něj žízeň a Dora nekoupila šťávu. Čeho se tedy napít? No počkejme, dojdu si na sklenici piva. To maso bylo slaný a po mase není radno pít samotnou vodu. A tak se milý Vojta vypravil do hospody, zamkl, dal klíč pod kastrol na okno v síni, aby ho nestratil, vzal si bundu a čepici a také sáňky, aby se pro ně nemusel už vracet. Pojde pak rovnou naproti k autobusu, je 12:30, do 3 to rychle uteče a to, aby už klusal ke kříži. Do místní hospody zašel s nejlepšími úmysly. Škoda, že cesta do pekla je prý dlážděna samými dobrými úmysly. V sobotu večer, když hosté odešli spát a děti už také oddychovaly ze sna, seděli ještě rodiče s Dorou u kamen a povídali si. Dora vyprávěla, jak stračena dojí a že už jim taky začínají nést slepice. To ty kuřata od vás, mami, začaly ještě před Vánoci. Vojta obložil slámou ten novej kurník, je tam teplo, to dělá slípkám dobře. A stračena je stelná a ještě dojí? Přijde s teletem v máji. No, to je ten nejlepší užitek. A co Vojta, dělá dobrotu? Ptal se děda. Dělá, co by nedělal, má doma pořádek a z dětí má radost. No, ještě nepije, toť víš, jak se říká, čím hrníček jednou navře, že nerad vyvře, mínil dobrácky starý. Však jsme ti bránili dost a nejednou jsme slyšeli, že se dovede spít pod obraz boží. Ale tati, to už je dávno. Zamračila se nemile dotčená Dora, teďko nevytáhne paty do hospody. Tak to je dobře. Jednou povídala Dvořka ze samoty, že tam kluci vykládali, jak jednou vopili koloučka do němoty. Prej ti ho přitáhli jako hovátko, nemohl prej ani stát na nohou. Starostlivě vykládala babička. Dora vzplanula, zrůžovilo jí čelo, červeň vystoupila z výstřihu halenky až na tváře. Ale mami, vy taky věříte každej klevetě. Kdyby se radši Dvořka koukala na svýho zetě, jak ukradl v jezedé pytel šrotu. Sypal se mu cestou až do chalupy. Měl s tím potahovačky a musel zaplatit pěknou pokutu. Mýho Vojtu ať nechá na pokoji. No ba, taky jsem jí povídala, aby každý zametal před svým prahem. Ale přeci mě to mrzelo, pokyvovala stařenka. Jen když to není pravda. To víš, Dorotko, měli jsme z toho velký strach a kdyby ses nebyla do něj tak zakousla, nebyli bychom to dovolili. Jenže už bylo pozdě. Rozvážně zase vyprávěl starý. Byla z holka jako květ a byli by tě chtěli lepší chasníci, však víš. A pro mě byl a je Vojta jen do dneška nejlepší. Já bych ho nevyměnila za žádnýho. Má mě rád
a žije pro děcka, no a vydělá peníze. Tak nezačínejte vytahovat staré historie a pojďte radši spát. Dora nahněvaně vstala a začala se zouvat. Beztak začínalo být ve světnici chladno a Vojtík se na posteli odkopal. Do rána na mrzutost zapomněla a rodiče také. Byli rádi, že hájí muže a když to ona tvrdí, je tedy jistě všechno v pořádku. Byl zimní den, mrazem až jiskřivý, jenže se zvedal vítr a fičel jako jedovatý. Na oknech do rána vykvetly nádherné cizokrajné květy, kaktusy a palmy, snad i orchideje. Přibývalo se a děda šel prohazovat cestu od dřevníku k vrátkům. Hosté také vylezli z postelí ve světničce a povídali, že to dneska bude kapitálně přituhovat. A že hned, jak bude po velké mši svaté, půjdou domů, aby se jim nezavála cesta. Bydleli nedaleko v hájovně, ale nebyli už mladí. Jen aby na tebe čekal Vojta u kříže, strachoval se starý kolář. Kdybyste tam museli čekat, vymrzli byste až běda. Ale tatí, zase Dora nespokojeně, když to má na starost, jistě tam bude. Pak se šlo do kostela. Dětem mrzly nosy a Dora v moderních silonkách cítila mráz na lítkách jako jehly. Maminka hubovala. Vidíš, kdyby si vzala pořádný vlněný punčochy, nemrzla bys. Tohle je nápad, ale já to říkám, že nejčky jsou ženský blázni. Krátký sukně, tenoučký punčošky. Počkej, však na to budeš doplácet. Ale mami, nereptejte pořáde, nebo sem víckrát nepojedu. Já to musím vědít, je-li mi zima. Nakvašeně řekla Dora a byla ráda, že v kostele jsou aspoň za větrem. Přišli kapánek pozdě, pan farář už četl na kazatelně třtinu nalomenou nedolomte. Při kázání tato Ježíšova slova vysvětloval. Znamenají, abychom pomáhali člověku propadlému, zlému návyku, abychom ho nenechávali v něm, ale podávali mu pomocnou ruku, pomohli mu nešťastný návyk setřást a z jeho pádu povstat. Někdy je člověk propadlý alkoholu nebo neřesti cizoložství, lakotě a hněvu. Tu potřebuje, abychom ho podepřeli, laskavě ho napomínali a vedli ho po lepší cestě, která by mu pomohla vybřednout. Postavit kleslého na nohy, jako když uvážeme nalomený stromek ke sloupku a přitlačíme půdu kolem něho, aby ho vichřice nemohla dolomit a vyvrátit úplně. Příklad byl velmi krásný a přiléhavý, ale mnozí posluchači si ho nebrali příliš k srdci. Někteří ho úplně nepochopili, jiní ani valně neposlouchali. Leckterá hospodyně si už představovala, co zavaří do sváteční polévky, uvažovala, bude-li měkká ta připravená kačena a jestli podělí všechny hosty pěknými porcemi husy. Děti se těšily na cukroví a muži už měli chuť na cigaretu. Také Dora byla vyrušována malým Vojtíškem, který začínal fňukat, že ho zebou nožky a že chce, aby už šli. Venku sice nebyly žádné krámy s cukrovým, ale v obchodě bylo otevřeno, prodávali tam čokoládu, lízátka a marcipánky. Tak Dorotce v mysli uvízlo jen pár slov o té nalomené třtině. Při obědě bylo veselo, přišel i strejda z Dolní ulice, který měl vždy plno humoru a chválil jídlo, až milo poslouchat. Takové řeči slyší každá hospodyně ráda.
Však to dnešní jídlo stálo za chválu. Polévka s nudlemi, které krájela Dorotka, že byly jako vlásky a mezi nimi plavaly husí drůbky. Husa jen křupala, knedlíky byly jako květ. Zelí, no to nedokáže každá hospodyně tak dokonale dobré. A navíc bylo domácí, naložené v dřevěné štoudvy a pořádně upěchované. Kmín, kopr, nějaká panenská jablíčka, která už včera vybírali děti a pochutnávali si na nich. Zelí bylo ještě zasmažené husím sádlem, no pochoutka. K tomu tu bylo pivo jako křen, děti měly domácí víno ze šípků a černého rybízu, ředěné vodou. Pak přišlo pečivo, teď už se peče na vsi i dort, k tomu černá káva a koblihy. No, jedna dobrota za druhou, pravá pouťová hostina. Škoda, že čas plynul, staré švarcvaldky odbíjely 1/4 za druhou. Bylo 2:30, už se nedalo jít ani na požehnání a Dorotka se zvedla. Nic platný, děti, musíme se přistrojit, aby nám autobus neujel. Tatínek nás bude čekat u kříže, musíme se rozloučit. Rozdováděným dětem se nechtělo, děda si stěžoval, jak to uteklo a babička šla chystat výslužku. Snesla dceři, co kde bylo a hnedle byla taška plná, sotva k unesení. A už přišlo loučení, staří kolářovi byli dojati jako obvykle. Dora také políbila maminku i otce, poděkovala jim za všecko a nařídila, aby byli na sebe opatrní, aby se nenachladili a kdyby něco potřebovali, aby napsali. Rozloučila se všemi hosty, co byli zdejší a ještě tu chvíli zůstávali. Dětem nařídila, aby dali pusinky dědečkovi a babičce i Jarouškovi a Božence, ale děti už chvátali do autobusu. Těšili se na jízdu a na tátu se sáňkami a pelášili před maminkou na náves.